Pojďte si se mnou ukázat, co jsem dostala k Vánocům. Jelikož mě hrozně baví na to koukat, tak prostě jsem se rozhodla, že to natočím taky, protože já jsem na to úplně závislá a koukám na všechny videa, co mi tam vyskočí na tom TikToku a tak to prostě natočím taky, jelikož mě to baví. Ještě vám teda ukážu, co jsem si koupila v Sephoře včera, protože jsem dostala k Vánocům nějaký peníze, takže samozřejmě jsem tam musela jít. Nakoupila jsem si tam poprvé něco a nakoupila jsem si tam jednu věc, takže si ji pojďme ukázat. První jsem teda dostala nějaký vzorečky. No a teď ta věc, je to takhle, je to make-up od Dioru. Stál něco přes 1000, je to ranet, to fakt ranet, ale prostě já ho musím mít, protože ten je úplně nádherný, já ho mám už na sobě a je totálně boží a miluju ho, takže jsem fakt šťastná za tady to. Takže pokud byste chtěli, tak vám natočím ještě na to video, abyste viděli, jak to schválně vypadá. No a teď už se vrhneme na ty dárky. Já první začnu takhle svíčkama, protože svíčky úplně miluju, takže jsem dostala takhle 3 a úplně krásně voní. Pak jsem teda dostala takovouhle taštičku krásnou a v ní byla micelárka od Yves Rocher. Takže takhle a pak tam byl hřeben takhle zlatý. To vypadá to od Pantene. To je mega hodí do baťů nebo do kabelky, protože já se furt češu, protože já mám ty vlasy za chvíli úplně strašný. No a pak jsem dostala takhle náramky. Jako další tu mám výživu na vlasy. Je to teda na zničený vlasy, což já potřebuju, takže se mi bude hodit. Je to od značky Clinical, takže tak. Pak jsem teda ještě dostala takhle od Maybelline, je to kontura a korektor dohromady. Já jsem to teda nikdy neviděla a zatím to mega miluji. Ten korektor nepoužívám, ale jenom tady to a je to fakt super. Pak jsem teda dostala iPad, za ten jsem fakt jako mega ráda. Jsem fakt šťastná, že jsem ho dostala, protože ten jsem si jedinej přála, takže miluju. Já vám ho teda ukážu, jestli chcete. Počkejte. Je teda takhle stříbrnej a takhle normálně vypadá. Pak jsem dostala takhle krabičku kouzelných mastiček. Vypadá to takhle. Tady to jsou nejlepší mastičky na rty i na suchou pleť. Je to fakt úplně skvělý. My tomu teda říkáme kouzelná mastička, ale myslím, že to není kouzelná mastička. Říká se tomu zázračný kelímek, ale prostě pro naši rodinu je to kouzelná mastička. A je to fakt úplně skvělý. Tady to můžu jenom doporučit. Fakt je to top. Tak mám tady teda Pradu voňavku. Je to tady za ten dárek, ten jsem fakt nečekala a jsem za něj fakt vděčná, protože to jsem fakt potřebovala, jako jsem dostala minulý rok a už mi docházela. Takže za tady to jsem fakt ráda a vypadá to takhle vevnitř. Je tam ještě i do kabelky malá voňavečka, já vám to ukážu. Takhle vypadá ta krabička, ta je úplně nádherná, to si někam vystavím. A takhle to vypadá. Fakt jsem za to fakt šťastná. Pak jsem teda dostala organizér, ten vám, jelikož mám už něm věci, tak vám ho ukážu normálně přes kameru. Vypadá takto, má tam 3 šuplíky. Pak jsem teda dostala obyčejný blok na zápisky do školy, ten je mega hezký, růžovou úplně miluji, takže je top. Od mýho kluka jsem dostala takhle teplákovku od Six Silk, takhle růžová. A takhle růžový tepláky k tomu. Je to úplně moje nejoblíbenější teplákovka, je pohodlná a krásná a úplně jí miluju. Pak mám tady beauty blendry, protože těch není nikdy dost. Ty se mi vždycky hodí, takže beauty blendry. Pak mám tady teda tepláky ze Sheinu. Na zadku je napsaný Angel. Ty jsou mega hezký, ale materiál je hrozný, takže nevím, jestli je budu vůbec nosit, protože to hrozně kouše.
Pak mám takhle tričko s dlouhým rukávem. Je to kroplý a tady má takový uzlíček. Pak jsem dostala čepici, ta je fakt hezká, hezky růžová. Takže krásná. No a jako poslední věc mám tady tu úžasnou mikinu. Je teda takhle úplně huňaťoučka a to taky miluju, je úplně... je úplně teploučka, takže to je fakt skvělá. Já nevím, co to je za značku, myslím, že Karlka, ne? Možná? Nejsem si úplně jistá. No a ještě jsem zapomněla na ponožky růžové, ty jsou krásný a ještě na 2 voňavky ze Zary. Voní krásně, takže ty budu určitě používat, jsou super, takže to je všechno a pozítří na tetování, takže mi držte palcem, mega se těším a čau!